Ahoj, tady je MLB, tak já za další videa tentokrát u hry Total War Attila, přesně u DLC Charlemagne, což je vlastně Karel Veliký do překladu. A pro ty z vás, kteří nevidí, co tady ta hra je, o čem je a tak dále, je to strategická hra, vlastně přímo tady ten díl je z dob Attily, což je vlastně středověk, že? Raný středověk. A vlastně v této hře ovládáte a dobýváte různá území a ovládáte vlastně své jednotky, které si můžete vlastně v přehledu různě nakoupit nebo vycvičit. A funguje to vlastně na režimu taky toho většího realismu, že máte jako i šoldnéře, máte svoje jednotky, každá jednotka má své výhody, nevýhody. Každá jednotka má svoji určitou morálku, což vlastně pro ty z vás, kteří neví, co to je morálka, to je vlastně doba, dokud se vlastně ty jednotky drží a neustoupí, neutečou před nepřítelem, že? A to je asi tak nějak takový, to základní vysvětlování, zbytek vám asi vysvětlím, až to zapneme. A přesně tady to je jedna z bitev, kterou jsem bojoval, je to teda jenom záznam, který jsem si uložil. A je to teda z toho DLCčka Charlemagne, toho Karla Velikého, což je vlastně ten raný středověk. A momentálně tam hraju za Dány, nebo jaký Vikingy, jak chceme, že? A já bráním vlastně tady takový jeden určitý sektor a útočíme mi nepřítel, teďka nevím přesně, kdo to je, asi Frankové, to se podíváme za chvilku. A tak a zbytek si teďka můžeme ukázat, já to teda také zpomalím ještě. Jak vidíte, to jsou moje jednotky, to jsou vlastně ty Vikingové, že? Vidíte teď barevné štíty a všechno. A útočí na nás. Kdo na nás útočí? Dushgard. Teďka si úplně nejsem jistý, co do proti nám útočí, ale to je zatím jedno, co se zjistíme třeba na konci. A když on jsem tady by to mohl napsaný. Tak to bude možná Sicílie. Takže útočí nás Sicílie a my tady máme tady tu obranu, tady nám přicházejí posily z mapy. Který už jsem dal rozkaz se rozmístit určitě. Po určitých bodech tady. A vidíte, že tady mám prostě první. Vlastně takovou lineu, což jsou vlastně bojovníci s mečem, který mají excelentní vykrývání střel, takže když na ně budou útočit lučišníci, tak to mají velkou šanci vykryt štítama, mají excelentní brnění a vlastně spotting, teďka nevím, co to je, jestli průraznost brnění, nebo nevím, nebo spatření, nevím teďka přesně. Potom tady máme kopiníky, který jsou výborný proti kavalérii, což jsou vlastně kavalérie, pro ty zase, který neví, co je kavalérie, to jsou vlastně jezdci na koních, jo. A má taky excelentní vykrývání střel, akorát mají hodně slabý brnění, jak můžete si všimnout, tak mají na sobě asi jenom určitou košili nebo nějaký kožený brnění třeba pod tím mají, nevím, ale určitě se to nevyrovná tady k nějakému kroužkovému brnění a podobně, co mají tady ty bojovníci s mečem. Dále tady za nimi máme lineu obrněných lučišníků, který mají vlastně na rozdíl od normálních lučišníků, mají na sobě brnění, takže když na ně budou střílet nepřátelé, tak mají dost velkou šanci, že je to okamžitě nezabije, ale třeba je to jenom zraní a je to mnohem lepší, než mít obyčejní lučišníky, kteří možná tady někde budou vzadu, teď si nejsem jistý. Obrnění. Tak tady máme jenom samý lučišníky. Dále tady máme řadu potom, vlastně dalo by se říct posil pro ty vepředu, pro ty řadě vepředu. A to máme sekerníky, kteří mají výborný průraznost brnění, ale mají špatný brnění na sobě. Potom tady máme, to jsou zase sekerníci, všude jsou sekerníci, jinak tady hlídám vlastně i strany. Jsem sem dal právě že jedny kopiníky, aby hlídali strany, protože on má, nepřítel má jízdu, což je ta kavalerie, že? A ten nás může obět, takže by mohli například ty jezdci na koních chtěl projet tudy a mohli by nám tady obět ty naše všechny jednotky a zautočit vlastně ze zádu.
Potom tady máme ještě katapulty, menší, což je Onager, nevím přesně definici katapult a Onager, jestli to je nějaký jiný, ale jako je to prostě malinký katapult, jak si můžete všimnout. A myslím, že tam budou používat ohnivý střely proti nepříteli a tady ten Onager, on má strašně dobrý dostřel, on má dostřel až někam sem. Lučišníci mají dostřel asi někam sem. Takže nepřítel se, když se přiblíží až sem, tak už po něm budou střílet katapulty a jakmile bude až někde tady. Nevím, jestli vidíte moji myš, jestli ne, to bude docela problém, ale jestli jo, tak to je super. Já vám tady budu takový kasat ještě kamerou. Pokud bude nepřítel tady, ne v těch místech někde, tak po něm začnu střílet lučišníci. Pokud nepřítel bude až tady, tak po něm budou střílet už katapulty, ty Onagry. Potom tady dále máme jednotky. To jsou zase sekerníci, to jsou zase ty s myčema. Jo. Tady ty, to jsou vlastně sekerníci a králače s brněním a ty mají už i výborný brnění na sobě. A jinak jsou vlastně definičně asi skoro stejné jako ty obyčejní sekerníci. A tady zároveň máme velitelskou jednotku, tady máme našeho generála. Přesně tady ten s tím, s takovou... No, kuklou ne, no s tou helmou, s tím, nevím, jak bych to pojmenoval přesně. Tady máme potom druhého generála, to je generál vlastně těch postel, který nám přišli na pomoc. To je tenhle chlapík, za tou vlajkou přímo. A tady se to vlastně dá tak, že když vám se řekne generál, tak právě že morálka vašich vojáků klesne a začnou jakože váhat a utíkat z bitev. Takže proto si generály a takhle udržujte spíš vzadu, pokud je fakt nepotřebujete předu a nepřítel nemá tak velkou převahu, že by vás prostě, že by bylo jasné, že se k ním dostane a stejně by je zabil. Tak, tady potom máme ještě chráněné křídlo dalšími bojovníky s meči, aby se sem nedostala jízda. A momentálně vlastně čekáme, až se sem dostane nepřítel. Nepřítel ten má k dispozici obyčejní čišníky, tady si můžete všimnout, že obyčejní čišníci na sobě tady ty nemají brnění, takže je mnohem lehčí je zabít. Dále tady má jízdu, hodně jízdy, potom nějaký sekerníky, potom tady má ještě kopiníky a taky nějaký bojovníky s mečem, což jsou vlastně žoldnéři, mercenary, žoldnéři, takže tady mají vlastně horší statistiky než obyčejný, kdyby měl normálně naverbovaný ze svý frakce. A to proto, že vlastně žoldnéři, když někomu zaplatíte, aby za vás bojoval, tak nebojuje vlastně s takovým odhodláním a prostě bojuje jenom za peníze a nebojuje vlastně za svoji vlast, nebo jak bych to řekl. A proto lehčí, nebo dříve utíkají a tak dále. Tady máme potom jejich generála. Nevím přesně, kdo to je, jestli ho najde. Asi, jo, Titan. To je jejich generál, jak víte, tady ta jízda, to je fakt nějaká hodně silná, protože si všimnete, že mají brnění a mají všechno na sobě prostě. Mají excelentní útok proti kavalérii, kterou žádnou nemáme, protože vikingové často nemývali nějaký jezdce na koních, to byl jenom výjimečný. Hlavně tady v tom raném středověku. A mají excelentní vykrývání střel a excelentní brnění. Tak tady jim potom jdou posily, jak vidíte, jejich armáda je víceméně asi dokonce i stejná jako ta naše. Což je pro ně vlastně už i tak nevýhodou, protože oni za prvé musí útočit a za druhé máme vlastně, my bráníme, takže vlastně máme výhodu toho, že bráníme a oni musí se dostat nejdřív k nám a budou vyčerpaní a všechno, takže a máme pustit ty katapulty, což oni vlastně nemají, kdyby měli, tak to bude trošku horší. Tady potom mám ještě vzádu úplně já nevím, jak se jim teďka říká, skirmishers, to jsou vrhači vlastně kopí, jestli bych to tak řekl. Musím tomu říkat ještě jinak česky, ale prostě vrhají kopí a jsou vlastně něco jako lučišníci, jaká vlastně nedostřeli tak daleko a nemají tolik munice jako lučišníci, ale mají hodně dobré poškození vlastně jednotek. Tak, teď vlastně budeme jenom čekat, jak se to bude dít teďka. Já vlastně v tuhle chvíli už jsem ani nic nedělal, já jsem vlastně jenom čekal, než se jeho jednotky dostanou na dostřel katapultů, aby začali mohli střívat. A jinak tady mám vlastně u těch předních, jak vidíte, jako oni jsou takový
ty přední jednotky jakoby úplně u sebe, namáčklí. A to protože oni mají vlastně shield wall, což je vlastně štítová hradba, mají štítovou hradbu, což znamená, že mají mnohem lepší vykrývání těch střel, mají lepší morálku, mají lepší vlastně obranu. Jedním slovem, nedalo by si říct obranu, mají prostě lepší. A to tady těch zadních jednotek nemám, a to proto, že ty zadní jednotky vlastně, když jim půjdu na pomoc, tak kdyby měli tu štítovou hradbu, tak se z nich nejdřív jakože musí z té formace dostat a potom teprve útočit, a nebo útočit strašně pomalu, protože když máte štítovou hradbu, tak ty vojáci v ní můžou jakože pochodovat, ale pochodují v ní pomalu. Což my ani nepotřebujeme, protože tady ty jednotky stejně potom půjdou jako podpora dopředu, když tady potom bude hodně těch přátelských jednotek, protože si všimněte, že tady třeba jenom 160 kopijníků, tady třeba 320 vojáků, jo. Teď si vemte, že se na něj vyvalí prostě lučišníci a třeba takových 560, třeba 560 vojáků na těch 320, jo. Což je pro ně vlastně přesila. Ale když tam potom pošleme nějaké jednotky také ze zádu, které tady máme navíc, tak to už potom bude vyrovnaný souboj a tady vidíte, jak katapulty střílej. No spíš ty onagry, no. A střílej přesně na ty lučišníky, myslím. Si můžeme všimnout. Bum. Což jim sníží strašně moc morálku. A samozřejmě jejich počty, že? Zabilo jim to momentálně 17 vojáků. Což nic na nejmíň. Vidíte, že jim dávají pořádně zabrat. Poté nemusíte po lučišnících, ale po těch kopínících, protože tak si můžete všimnout. Lučišníci mají takovou vlastně mají formaci, kde vlastně mají strašně velký mezery mezi sebou. No, ale ty kopínci jsou strašně namáčky u sebe, takže když vy strefíte jednu ránu, tak ji zabijete mnohem víc než těch lučišníků. A tak jim snížíte morálku, což je taky potřeba. Tak, a teď se dostaneme do fáze bitvy. Tady vidíte, že už tady zde by nás už chtěla oběd. Tady ta jedna, nevím, jestli tady vidíte tu mým myš asi, anebo jo. Tady ta jedna, že by nás už také chtěla obět tady tím směrem a dostat se nám dozad, čím by nám vlastně udělala strašně velký ztráty, nejen už jenom tím, že by nám pozabírala třeba osádku tady těch onagrů, ale taky, že by nám mohla zabít našeho generála, což by bylo strašně, strašně špatný. Jo, a tady už naši učišníci obětují palbu nepříteli a tady už utočí jízda. Na naše jednotky, ale momentálně se asi nepřítel rozhodl, jo, že zatočí na tady tu jednotku, ale ta štítová hradba v tom je opravdu dobrá, protože on bude mít strašně velký ztráty, podívejte, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Strašně jim jdou ty počty mezi tím, co nám umřeli tady třeba jenom čtyři a tady ani jeden. Tady už posílám naše sekerníky do boje, protože tady už se valí další dvě jednotky. Tady naše katapulty dávají docela zabrat tady těm kopijníkům. Jo, jinak tady omylem jeden z těch katapultů vystřelil až sem a sem. Takže střel do našich jednotek, což se taky může stát, jo. Proto jsem jim dal vlastně zastavení palby a dal jsem jim vlastně jiný cíl, který se vlastně dál od našich jednotek, aby nevznikaly vlastně zbyteční ztráty. Tak tady jsem poslal do boje další naše jednotky, ty sekerníky, aby šli na pomoc tady těm v těch předních liních. Tak tady mezi tím tady ta jízda se rozhoduje asi kudy zautočí. A vypadá, že zautočí tady těch kopijníků. Sice nevím, proč ty jednotky nebo ten počítač, já jsem teda nehrál proti hráči, ale proti počítači, že? Ale nevím, proč tak také neobjel a nezautočil a zautočil přímo těch jednotek. Teda myslím, že to tak bylo. Tady sekerníky myslím, že potom dal sem. No, on zatočil těch jednotek místo, aby pokračoval dál, což v tom počítači taková inteligence moc není. A tady vidíte, že tady už přátelské jednotky ustupují, což tady nějaká lehká jízda, nějakých 7 tam přežilo akorát. Tady ty váhají strašně. A tady nepřátelský generál bojuje v přední linii, což pro něj není dobrý, protože každou chvíli myslím, že teďka zemře. Protože ke všemu ještě bojuje proti kopijníkům, jo, a kopijník proti kavalérii, to je prostě masakr, jo. To prostě ty koně a ta osádka těch, nebo ne osádka, ty jezdci prostě padají jak hrušky, no, normálně. Tak tady mezi tím naše katapulty, tady ničí další nepřátelské jednotky. Tady naši sekerníci se vydali do protiútoku, což není úplně dobrý. Myslím, že právě, že tady ta jednotka těch sekerníků bude zničená. Jo, i generál padl, zbylo tam pouze 11 mužů, tedy tady se stahujou, utíkají před našimi jednotkami.
A tady přichází posily, mezi nimi tady ty posily jsou úplně pozadu, ty než tam dojde, tak už tady bude nepřátelská armáda úplně rozdrcená. Jo, víte, že moje jednotka neustoupila zatím ani jedna a jemu už ustoupilo minimálně 6 jednotek, jo. Takže oni utíkají už 106. A ostatní váhají, a to hlavně kvůli tomu, že generál je mrtvý. Jo, generál umřel, tam to píše, že tam váhají, že generál zemřel. Jo, a teďka tady nepřátelské jednotky tady už v potřebě utíkají všechny skoro. Tady akorát, jo, tady už jsem poslal ty sekerníky do protiútoku. Tady jsem ty... Tady se ty kupinice dostaly do nějaký menší formace. Tady mají hodně velkou výhodu ty jezdci, že když zatočí také ze zhora. No ten na ty sekerníky tady. Za prvé sekerníci nejsou tak dobrý jako kopinici proti jízdě, to za prvé. A za druhé mají výhodu, že jedou z kopce, takže by tady ty sekerníky rozdrtili, kdyby zautočil. Ale já nevím, proč tam se čeká. Ale pokud také bude čekat hodně dlouho, tak už potom se mu to nevyplatí, že? A tady ty sekerníci, víte, že se pouštějí do nepřátelských jednotek, které ustupují, ale tady mezi nimi jdou další nepřátelské jednotky. A myslím, že tady ta jednotka opravdu bude zničena. A to nejenom tímhletím. Jo, tady lučišníci, u kterých umřel třeba jenom jeden člověk. Víte, že tam 150 ze 160 tam ještě žije. Prostě ustoupilo jenom kvůli tomu, že generál je mrtvý, jo. Tady potom mezi tím, no, tady ty se tam ani nedostali, už ustupujou. Tady ty za chvilku to samý, myslím. Jo, víte? Z toho se dostali k těm mým vojákům a už ustupujou, jo, to prostě... Mindfuck. Jo, tady v klidu se, tady se nic neděje. Tady jen čekáme, tam nahoře to samý. Přátelské jednotky tady ustupují prostě, co to jen jde, utíkají o život. Tady mezi tím menší posila, která se naší armádě už nemůže vyrovnat. Jak si mi to všimnul, tak moje jednotky jsou skoro všechny stále na místě a... Stále si myslím, že ani jedna moje jednotka neutekla. Já si myslím, že ne. Jo, tady vypálím poslední savru tady těch učišníků a potom to vzdám. Potom tady, no ne vzdám, potom budu šetřit municí na tady ty další jednotky, co tady jdou, že? Aby mi došla munice. To modrý, to zelený jsou životy, nebo vlastně počty těch vojáků, že jo? A to modrý to je munice. Tak podíváme se na statistiky mojich mužů. Jo, vidíte, že... boj je vyrovnaný a jsou... Jsou vlastně... Eager... no prostě bojechtivý, nebo jak bych to řekl. Nějak tak. Jo, že tady poslední pár run tady těch učišníků, aby se stáhli. Ne, abych jim dělal zase tak velký ztráty, jo, to dělám hlavně kvůli tomu, aby už táhli pryč, protože nám dělají zbytečné ztráty. Jo, vidíte, už se stahujou. A od té doby už zastavím palbu. Tak tady pár našich jednotek pro nás sedí přátelské jednotky, což není tak úplně strategicky dobře, ale já myslím, že tady v té bitvě, no už je stahuju, vidíte. Protože kdybych je poslal, aby tady ty jednotky naháněly a zabíjeli je, tak tady ty jednotky by nezatočily z boku a oni, kdyby se stáhli, tak by tady ty jednotky rozdrtily, protože tady těch mnohem víc než tady těch, nevím kolik to je, 3, 4, 5, 5 jednotek a tady jich je prostě někde, já nevím, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Co nepočítám tady ty vzadu ještě. Jo, takže tady ty jednotky by byly bezbytečně rozdrcený přítelem. Jo, tady ta jednotka má asi největší ztráty ze všech, to jsou ty sekerníci právě. Tam umřelo 120 mužů. Jo, tady ještě bojují ostatečně nějaký... Právě ty žoldnéři tady bojují, což se divím. Že se tam na žoldnéři tady jako jediný zůstali a bojují. Mezi nimi jsou nepřátelské jednotky, ty byly normálně naverbovaný, už utekli dávno. Tak tady... Tady nějaký ty jejich jednotky už mají, no, to jsou tak velký státy ne, ale podívejte, že naši útěšníci dávají zabrat, jo. 72, 69, 68. Jo, a tady v podstatě na protiútoku sekerníky, tady naši kopiníci to jistý vzadu. Tady naši sekerníci to samý a vidíte, že ty jejich jednotky jsou unavený, oni mají, že jsou very tired. Což plně není dobře, protože když jsou jednotky hodně unavený, tak se jim stíšuje tím pádem i morálka a bojeschopnost. Nepřátelská armáda tady postupuje vpřed. Mezi tím, co tady vzadu, nevím co tam, jestli tady mají čajový dýchánek, nebo já nevím. Že se tady prostě ty jednotky šetří. Ne, vlastně ne, vy vlastně nemůžete ovládat, armádu o, nevím, miliardě mužů, jo, prostě, ale můžete ovládat maximálně určitý počet vojáků. A když těch vojáků z těch posil je víc, tak vám přijde jenom určitý počet. Jo, a vidíte,
Jenom furt ty další posily. Tak vám přijde určitý počet a zbytek těch posil zůstane tady jakože v záloze. Což je jako zároveň takový v realitě nefér, protože v realitě bych prostě utočili za vším starším všude, že jo. Čím vlastně, když by tady všechny jednotky měly na začátku v tom boji, tak by nám asi dali trošku víc zabrat než teďka, že? A možná, že by půlka mý armády už dávno utekla pryč. Takže je to takový trošku nefér, no. Tady ta realičnost už trošku ustoupila, ale je pravda, že zase si vemte, že ten počítač tomu počítači dá strašně zabrat, aby vám vlastně vykreslil všechny tady ty jednotky. Podívejte se, kolik těch jednotek je, jo. Je tady někdy přes 3000 bodů, tady ten procesor a ten počítač musí vykreslit. Tak si vemte, jak mu to dá zabrat. Už já teďka taky názor na nejvíce FPSek, ale to momentálně nepotřebujeme. My momentálně potřebujeme hlavně, abych vám tady ukázal tu určitou strategii, která se tady použila, tady v tom boji. Ale tady vidíte, že tady ta jednotka úplně nemá šanci, protože jsou za prvé už jsou unavený a za druhé prostě jich je mnohem míň než tady těch sekerníků, který jsou úplně, jsou fresh. Doslova, no. Jo, takže tady ta jednotka byla rozdrcená a poté tady tu jednotku stáhnu, dám ji tady do štítový hradby, myslím, že tady ta jednotka, nevím, se dala do takovýhle pozice, jo, to prostě nevím, to mi se dají automaticky většinou. Tady vidíte, že těch vojáků tady v těch předních liních je strašně moc. To je prostě úplně, si jen to, že jdete jako voják prostě také dopředu. Tady jenom vidíte takovouhle obří hradbu vojáků prostě, to neřekněte, že by vás to prostě, že by vám to nesnížilo morálku nebo něco. Jo, tady jsou ohřelý mrtvý nepřátel. Nepěkný to pohled. Tady vidíte, že ty mrtvé, které postupně jsou jich tady víc a víc. A tady prostě u mých jednotek tady prostě úplně masakr, tady prostě úplně ty mrtvoly. Tady jenom ležej. Největší masakr byl asi, no, by to byl největší masakr tady. Tady v těch místech a tady v těch místech. Jo, jinak vidíte, že mi katapulty, já tomu budu říkat tak katapulty, jo. Nemusíte mi za to potom hejtovat v komentáři to, co ona kdy, ale prostě katapulty, jo? Pro mě to jsou katapulty. A dáme tady se opět zabrat, už tady už jsou otřesení z toho. Moji učišníci se taky docela to. Jim taky dávají zabrat. Boom. Dáme strašně velký ztráty bez toho, aniž by oni došli bez k mým vojákům, jo? Jako oni mi taky dávají menší státy tím, že také cíle těch luků a podobně, ale ne tak velký, jako já jim dávám jim, jo. Jo, už tady ustupujou. První jednotka, která ustoupila. Jo, první, tady ty katapulty vypíte ve všechno munici, tady ty mají ještě jednu salvu, myslím. Že ještě jednou vypálí a taky už nebudou mít žádnou munici. No čišníci mají munice docela dost. Na to, že by měli hodně střílet. Mají skoro plno, což se divím. Boom. Další armáda byla porozdrcená. Tak, tohle jsou poslední posily nepřátel. Potom ještě tady. Tady sekrnici jdou do boje, myslím, že jo. Tady ty jednotky se zhora, protože už jak vidíte, tady již žádný obchvaty tady už z boku nejsou, takže tady ty jednotky posílám vlastně neopak já. Dolů a tím vlastně dostanu do takových kleští, polokleští, protože to bych musel poslat i tady ty jednotky ze spoda, abych byl ve kleštích. Což jim tu jednotku taky úplně sníží, jo. Některé ty jednotky exhausty aktiv. Některé ty jednotky jsou exhausty, to co prostě úplně totálně zdrcený, jo. Ty jednotky už prostě jsou tak unavený, že oni sotva chodí a musí ještě bojovat. Jo a podívejte, moje první jednotka už váha, což jsou ty bojovníci se sekarama, jo, sekerníci, 27, jo, a už utíkají. To je snad jediná jednotka, která za tu bitvu utekla, jo, a možná, když je můjka si jistý. Ne, ještě tady minimálně tady ta jednotka, no, nech bude víc, ale asi 4-5, ale prostě nepřátel utíká mnohem víc. Tak já nevím, proč jsem tady tu jednotku z kopeníku poslal sem, když tady myslím, že nás útočí z boku. Jo, dobrý, jako on je tupý zase ten komp, takže on neutočí. On, nebo ne, aby zatočil těch učišníků, on točil tady ty obří hradby nepřátel. I, no, nepřátel pro mě to jsou vlastně spojenci, no ne spojenci, moje jednotky. Jo, generál musí nic neděje, mají prostě plný počty, 160, 160, tady jsem s ním nechal opustit ty katapulty, jo. Tady moje učišníci střílili, co to jde.
Nepřítel prostě, ten nemá vůbec šanci, nemá pojetí, co se děje. A vznikají mu další a další jednotky. Nevím, proč tady všichni nestřílej. Ty jenom tu palbu přijímají. Tady ty jednotky posílám dopředu jenom kvůli tomu, aby generálně mám určitý schopnosti, můžu nám dát třeba, nevím, podporu těm vojákům a podobně, jo? Takže já je tady posílám, aby jim dali podporu tady těm určitým všem vojákům. Jo, vidíte, to zelený, to znamená, že dostali určitý bonus, jo, a hnedka je posílám zpátky, aby neměli ztráty od lučišníků, kdyby náhodou. Protože jakmile se generál dostane do, vlastně do sektoru, kam můžu střílet lučišníci, tak úplně jich hnedka začnou pálit. Jo, víte, že jsem jim dal vlastně, já jsem jim dal, jo, second wind, což je vlastně, že jim to dá, sníží jim to vlastně únavu, kterou mezi tím pocítili, jo, takže zase jsou o něco méně unavený než byli předtím. Jinak tady tam jednotka, to jsou sekerníci bez štítů, nic, prostě nemají, mají jenom sekru obří, jo. Jako, je to opravdu hodně dobrá jednotka na blízkost, ale oni mají strašně, ale strašně, blbě s tím vykrývají střely, takže kdyby se dostali do střelby od lučišníků, tak dostanou prostě strašně velký ztráty od nich. To je tady posledních pár jednotek, no, to už prostě nemají šanci, že? Prostě utíkají. Je, postupně utíkají, no, všechny váhají. Další utíká. Už se dostali vlastně do kleští, jo? Jak vidíte, jak ze spora jde nějaká jednotka, ze zhora jde mrtě. Tam prostě to je úplně puka armády, tam jde ze zhora, jo? Takže tady ty prostě tu morálku mají úplně špatnou. Já jsem nechal parádu, tak ještě tady dole, kdyby náhodou tady ta jízda, no když to je ještě daleko. Prostě kdyby náhodou, no, tady těch jednotek je stejně dostatečně hodně, takže nepotřebujem další. Jo, další jednotka utíká, tady ty, no, tady to už taky. Prostě nemají vůbec šanci, no. Jeden sekerníci možná ještě utečou od nás. A to bude tak možná všechno. Jinak tady nahoře víte, vlastně jo, počet mužů, víte, že nahoře, na začátku, měl o 1000 mužů víc, o 1000 jo, což není zrovna málo, to je asi 10 jednotek, ne, to míň, asi tak 7 jednotek. Jo, všechny jednotky se mu stáhly, víte, ty vzádu, který jsou prostě už, tak už prostě uznali za vhodný, že prostě nemá cenu bojovat dál, že prostě to je prohraná bitva, tak utekli. A tady to je vlastně počet mužů, který mu zůstali, jako nepočítají se ty, který utíkají, že? A počet mužů tedy zůstali mě. A máme tady vítězství. Zůstalo, já mám ztráty 1300 mužů, což je úplně strašně málo, naproti tomu, že on měl ztrát někde 4000. Jo, to prostě to je strašně velký vítězství pro nás. Takže to bychom měli. Jo, tady vidíte jednotky, že já měl 5680, měl 6573. A mě zůstalo 4315 a já mám 3110. Což vlastně je takový, dal by se říct, ještě je takový trošku vyrovnaný souboj, že vlastně zase takový malý počet mu nezůstal, jo, mu ty jednotky utekly, ale furt jich má docela dost. A moje armáda, tak víte, že tady jsou ty státy, že tady prostě největší státy dostaly ty dvě jednotky, bez něco u nich, tam prostě ty státy jsou úplně u všeho. U všech jednotek skoro, až na útěšníky a tady jedny sekerníky. Tak, bitva trvala 15 minut. A to je asi všechno pro ten díl. Já jsem rád, že jste tady to video zkoukli. Budu dát za like. Pokud se vám tady ty videa líbí, určitě mi dejte vědět, já bych natočil klidně další. A můžeme je natočit nějaký nějakou kampaň, jo. Můžeme natočit normální hru, nejenom takhle replay vlastně z bitvy, jo. Nějaký záznam. Ale můžeme natočit i normální hru, pokud máte zájem. Takže určitě mi dejte vědět do komentářů, dejte mi like, sdílejte tohle video. A já se nás budu těšit u dalšího videa, buď to z Total War Attily, anebo z nějaké jiné hry. Takže zatím se mějte a ahoj!